Dobrý den, dnes pro vás máme připraven prodej krásného a prostorného rodinného domu s garáží v okrajové části obce Mantov. Zastavěná plocha domu je 80 metrů čtverečních a celková plocha pozemku je 1071 metrů čtverečních. Dům je dispozičně řešen jako 4KK v kompletní dřevostavbě. V prvním podlaží se nachází vstupní chodba, kuchyň, obývací pokoj s jídelnou a koupelna se sprchovým koutem a WC. V druhém podlaží pak najdeme 3 samostatné pokoje a druhou koupelnu s vanou a WC. Dům je napojen na vodovod a kanalizaci. Vytápěný je elektrickým kotlem nebo krbem s výměníkem a ohřev vody zajišťuje dostatečně velký boiler. Na zahradě najdeme příjemné posezení a montovanou zateplenou dílnu. V případě zájmu si zavolejte o prohlídku, kde obdržíte další informace. S financováním vám pomůže náš hypoteční specialista. Budeme se těšit. Vaši makléři Štěpán a Péťa.